Co všechno v dnešním díle uvidíte? Lol, dokáže nenajdu. Ale kam se šimi tu au? Ale kde tady se mi zdá? Mami? Je? Ale to jsem našel. Důl? Kde jsem našel důl? Lol. Tak to jsem ani nečekal, tady byl důl. Ale dobrý, našel jsem aspoň tu lávu. Je, zombík. To kámo, přivedeš, než jsem zjistil ostatní? Je, ne, tak je to. Fuj, já jsem se olek, ty vole, jsem úplně naskočil. Kurva, ty malej šmejde. Do píče. Je, tam je. A on se nemůže, on je blbej. Do prdele. Nesnáším zombíky. Fuj. Aha, našel jsem ten spawner. Tak čo, teď je tady ke Michal, vítám vás u 164. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle se budeme ještě tady věnovat mojí základně na planinách, ale ne tak úplně, jelikož budeme tady prozkoumávat ty jeskyně, co jsou tady pod ní, aby pokud možno nám se nalezli zombíci, tak jo. Čili já to asi vlastně díl prodlužuji a pouštím si stopky, dneska máme pondělí 3. října, 4.10 dopoledne, tak stopky běží a jak možná se si už všimli změnit, tak od včerejška zkouším hrát s novým texture packem, no nový, a to je jenom vylepšená verze, že když se hrá tady s tím Fateful 32, ale teďka zkouším hrát tady s tím Fateful 64, tak mi skladně napište, co si o tom myslíte, jestli chcete, aby jsem s tím hrál, já bych s tím neměl problémy, jede mi to docela na pohodu a no, odkaz na stažení vám dám do popisku videa, tak jo, jo, tady mám, nevím, možná jenom tu obtížnost, tak jo, čas můžeme jít na to. Jak vidíte, že jsem malinko včera večer teda hrál za kameru, jak jsem říkal, tady jsem to zaházel, tamhle vidíte, že je něco zaházenýho a tady vidíte, že to je trošku upravený ten terén. Takhle jsem to tady udělal, no. Snad to tam můžu jít ukázat ještě sem. A tady takhle prostě já ještě můžu ukázat z druhé strany, jak, nevím, jako. Štrpek je to upozornil, že stejně jako ten 64, že ten vylepšený, no. Ale jako mě to jde jinak v pohodě. Takže jako abych s tím neměl vůbec problémy hrát, tak mě schválně napište do komentářů, co si myslíte, jestli s tím mám hrát nebo nemám hrát. A já vím, kde ty jeskyně jsou, ty jsou tady. Jo, tu jsou. Jinak malinko jsem se připravoval, mám tady truhly, krafták, dřevo, torče. Jo, ale mám mě proč tady takhle bublí světlo. Už je to dobré. A já se je pustím, ty souřadnice, ale to je úplně jedno. Tak. Tady těžit to uhlí. Říkám, hlavně se zjistit, co se o tom budete myslet o tom textu. Kokon, já s tím nemám problémy hrát. Říkám, je to jde na pohodu, že když si budete chtít, aby jsem s tím hrál, tak já s tím klidně hrát budu. Odkaz na to, že máte v popisku videa, že se můžete sáhnout a vyzkoušet sami, s tím taky problém. Není, takže páně mi napište. Jsem na to zvědavý. Tak. Jo, ale kdo sem jde? Bubák. Na pohodu. Už se začal pomaličku ten 1.9 styl hraní dostávat do ruky. Je. Je. Je, je, je. Je, tak tohle není dobré. Tohle vůbec není dobré. No, kochám, že ten creeper je takový update, že měl tu pusu takovou. Ne, to je kostičkovanou. To je nějakou takovou normálnější trošku. Nebylo tam takových kostiček v tom. Při textuře. Horečka jsou kouká změní, říká, nikdy jsem s tím ti to šupeke nehrál, že pro mě to je všechno novinka, jak tady všechno vypadá.
Myslím, že pak je i Fateful 128, a to se teďka nejsem jistý, ale to už nevím, jestli by jsem utáhnul. No tady za 64 pro mě bohatě stačí. Tak. No a to je všechno tady z těch jiskyniči, já tam zkusím jít na začátek a tam bylo na druhou stranu taky ještě něco, než tam bych zkusil. Tady, hele. Podle mise. Jo, aha. Aha, no tak nic, no. Takže tady jsme se vykopali, takže tady se zase vykopeme nahoru. Sakra. Tak. Já mám pocit, že ještě někde tady byly jeskyně, já teď se nic tady, počkat, tady ne, tady pod tím přesně. Ještě někde tady tuším byly jeskyně. Ještě? A tady to nebude. Tady nic, takže... No, tak jako tím líp, jestli už tam proskoumaný, ale totálně nevím, protože jsem si bral tady to, že... No nevím. Vím, protože jsem nevěděl, jak to bude velký, že jo, nic, tak já si vypnu souřadnice a... Co jsem to měl ještě v plánu? Přemýšlím, co jsem měl ještě v plánu. No, jinak tady to tam můžu prohlásit a v tom případě kompletně za to, když mám proskoumaný ty jeskyně. Takže tady k tomu už se vracet nemusím k tomuhle projektu. A... Ach. No, ty krásno, přemýšlím co teď. Tady nic, to už je všechno hotový. Já můžu lidi zkusit najít tady nějakou jeskyni, takhle, že to třeba povede do podzemí, třeba jako tohle. Tady ještě můžu tam zkusit, no tak. Ještě to tady nemám hotový, ještě tady jsem našel nějakou jeskyni, tak uvidíme, jak daleko to povede. Jak musím pomaličku, musím se třít s tím masem, protože já jsem blbec, já jsem si včera večer přinášel věci z té truhly, ale já blbec jsem si tam nevzal jídlo. Takže si musím šetřit. Jako myslím doma ve skladu, že jsem si nevzal to jídlo. Čili ta truhla v baráčku už je prázdná, tady se ještě někde zombíka. Tady je. To slyším. A tady není. Ani někde poblíž, počkejte. Tu. Vlevo. Podle šipek se teďka orientuju. Tady někde? Pravo teďka. A já zkusím kopat někdy tudy. Jestli třeba něco objevím. Ne, tady už ani neslyším. Tak zkusím na druhou stranu. Tady teďka slyším. Nebo ještě je taky možnost, že můžou být pode mnou, že? A ne, teď se k tady tím blížím. Teď se blížím. Počká chvilku. Co jde tady poblíž, ty krásové, jich tam celkem dost. A já je nevidím. Moje vidím, nemůže najít spíš. Ne, tady nebudou, to už bych je našel. Tak ještě možná, že budou pode mnou. Tak ještě zkusím nakopat pod sebe. Ale uhlí. A? Štěrk. No, že bych se klidně mohl teďka prokopat. Čo, jsou tady někde. A jo, dokonce protože jsem tam v těch titulkách viděl láva. Napsáno, takže... Jo, tady je jí mrňavej. Nebo úplně někde tady za tím štěrkem, si myslím. Jak mi odkopu ten štěrk, že na ně narazím. No, těch tam bude, tam bude spawner podle mě. Myslím, tam bude spawner si. Podle toho, kolik to tam, jak to tam vypadá. No nic tak. Chci odkopat štěrk. Ale nic. Tady. Tady to štěrkuje. Tady to se děkuji, tady to štěrkuje normálně. Nic. Nic. A co jde tady?
Ale oni chvíme, že je nemůžu najít. Počkejte, takhle na ně nemůžou. Jsou fakt někde... Tady bude spawner určitě. To už je jasný. Řekněte si, kdo může naspawnovat v normální jeskyni. Lol, kde jsou? Tak já tady budu vykat 3/4 hodiny hledat... Čekaj, tady ještě chtěl. Já tady budu 3/4 hodiny hledat nějaký zombíky. Počkejte. Víš, vím, já vím, jak to udělat, ale... Já určitě nechci, aby na mě vyběhla horda, že jo? Ne, tady taky nejsou. Nic. Já nevím, ty jsou někde tady poblíž, možná je nemůžu najít. Ne, oni budou někde tady v té rohni, podle mě. Já nevím teďka. Práva, netope. Tady toho je těch titulků teďka. Lo, tak já nenajdu. A jaká se šimi tu álu? A někde tady se mi zdá. Mami, je? Ale to jsem našel. Důl. Tak já jsem našel důl. Lol. Tak to jsem ani nečekal, tady bude důl. Ale dobrý, našel jsem aspoň tu lávu. Je, zombík. Tak to kam přivedeš, než jsem zvířil ostatní? Je, ne, tak je to. Fuj, já jsem se olek, ty vole, jsem úplně naskočil. Kurva, ty malej šmejde. Do píče. Je, tam je. A on se nemůže, on je blbej. Do prdele. Nesnáším zombíky. Fuj. Aha, našel jsem ten spawner. Tak, já. Tak. Tady je dokonce jeden, tak jsem. Tak já jsem říkal, že tady bude spawner, to bylo jasný, jsem slyšel, kolik jich tu je. Kde seš ty blbe malej? Ty je. Už to tady nějak nejde obejít, ne, abych tam spadnul. Ne, já uvažuju celý tu obtížnost. Ty vole, já jsem se teďka klek toho malýho šmejda. Co jsem? Už umřel? Ne, tak je, ne. Tam ty štěrky jako má trošku stavební, tak. Ale to jsou kurvy tohleto. A to jsem ty velký nepojdu. Umři ty děvko malá. Hele, teď to je farma. To už je. Tak, a tak, a máte po ptákách. Tady jsou, koukám ještě dole. No, železo beru, redstone beru, a to je všechno, víc, nic nemusím. No, a ještě si udělal takhle screen souřadnic. Takhle tě vidí, že to je v dole, tak. Babci, kde jste? Tam seš. Ty vás rovně trefím. Koro dobývá spawner, fakt krása. Přeje si tam mám skočit. No, když tam je celkem ještě dost. To tam zbylo něco. Je, další. Nej, zop, tak. Uvidím, na jakého to tady bude.
No ty kráso, fuh, jsem si zase dal něco. Tak. Další jeskyně. Dáme taky zombie hní. Aha, ročky došly. O. A on je podle mě tady někde dole. Dobrý, dáme, už ho vidím. Pojď sem. Já jsem se vlastně netrefil. To je. Nechoď nikam. Tak, dobré. A jdeme dál. Jdem pokračovat. Za to. Oh, kam to vede? Láva. Už dlouho nebude. Já jdu tam udělat tmu. Ty je zase ten manělej. Ale uděláme to, vypadá to nikam nevede, že tam budu osvítit. Jo. Ty zombíky nesnáším. Je zase někde tady. Tak, ale tam je zase ten důl, pokračuje. Koukám, že je to takhle víc patrový, no. Drsný. Musím tam jít, asi jo, co? Jak to tady chce mít to osvícený. Dobre. Že to bychom měli. Tam se hnedka skočíme podívat. Jo, on to tady je takhle, takže hop, hop. Skáčem? Asi jo, co? LOL! Tyja, za to, lapis. Je to jako všechno vyskynovat najednou? Vlastně tam všechno nevejde, sakra. Tak celé tam bylo vidět všechno. To vypadá pěkně. A ono tam není vidět, sakra. Předně, že bychom to takhle zvětšil tady. Tak. Tak, teď to je krásně všechno. Tak, pěkný. Tak to bylo výhoda, že jsem sem šel. Kdyby jsem si řekl, že tady jenom blbá láva, že sem chodit nebudu, tak bych sem přišel od já. Možná to bude dělit dělat, co dneska najdem. Čili to by byla hodně velká škoda. Ne, mě to zabilo vodu. Ne, dobrý, tady je. Zabít vodu, to jsem to zase dál vymyslel. Jaký jsem tady úrovni? 12, no to tak odpovídá na ty dvě. Bo nám začíná hrát. Tady nic ne. Ne, tady je redstone. Ty dvě se tady nechá nakonec. Aha, on tady toho ještě víc. Jenom jedno? What the fuck? Se bude hodit na enchantování. To bylo. Zvláštní. Tam ještě něco je, ale...
No, tam se dáme podívat potom, nejdřív jdu sem, tam to vypadá, to brzo bude končit. Tak to tu mám. Hop. Jo, tady to končí. No to aspoň tak vypadá. Aha, jo, končí to tam, takže nic. Tady vezmu to zlato. Rolejně to nějak vypadalo. Tak, kolik už máme zlata? 15. Pojďte sem, chlapci moji. Kolik? 12, hezky. To mě rozbude to psát, jaký já mám štěstí. Jaký jsem noob s X-rem, tyjo, já to z toho se poslechnu. Jej. Mí tam to vypadá, co to ještě dozadu pokračuje za tím šutrem, čili to určitě proskoumáme všechno. A mě zajímá, jak to tam vypadá, tak hop, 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 a tu hop, hop, hop. A já bych byl docela rád, kdyby tady bylo obok víte, jsem viděl. Vypadá, že nic není, takže jdeme sem. Jo, takhle přesně. Prostě já jsem viděl, co je na stropě a viděl jsem, jak daleko to bylo ještě pokračeno. No, tady si musím prokopávat, když něco je přede mnou. Slyším. Myslím, že tady poblíž. Já jsem si myslel, že tady nebudeš jediný. Já si tady myslel. Tak, dobré. Tady nic dozadu už. Je, to je vůbec on někde v hlavě. Co já to mám někoho zeslabím. 48, tak. Bude stačit. A on je tam někde v hlavě, on je blbý. Teďka jsem skočil tady odsaď. Tady tam vyskáčeme zpátky. Tady to vypadá, dneska uděláme jeskyně. Opuštěný dům možná bude na příští díl. Bych si asi tak viděl, že dneska tady projdu ty okolní jeskyně a do opuštěného dolu se páme v příštím díle. A to budeme dělat jenom opuštěný dům. Jsi to tak viděl, co by na to. Padalo, dobré. Všechno chci, všechno mám. Tak myslím, že ještě někde jeskyně nahoře, ale tady jsem jistý, kde je přesně. No, železo, kupu uhlí a najdu železo, to je pěkný. Tak, máme všechno. Co pát, ještě jsem nahoru teda, jo. Minimálně tady je nevytěženo. Každopádně berem všechno k sobě. Dobré moje. Jo, tady jsou zase ti bobci. A my jsou možná nahoře. Jo, tak tady jsme prošli, tady jsme dole byli, tam nahoře taky, takže... Teďka asi jdeme sem dolů, protože tady vím, že jsem to ještě nedoprošel. Hop. Já mám pocit, že někdy byla jeskyně, ne? Jasně, našel jsem ji. Dobře, těž to tady se nedostanu přes tu vodu. Já si tady klidně ještě chvilku nechám se pát úplně dolů. Co je? Jo, a to nic není. No, aspoň to železo. Ne. Šajze. Uf, dobré. Dobré. A dobré, všechno jsem pochytal, je to dobrý. Hop. Teďka si jdu sem nahoru. Tak. No i z toho uslyším, až se sem bude blížit. Aha, já už mám plno, takže 26. Mám se mi 26 z toho flashu. A později zase. Doufám, že ne zase za půl roku. Tak, teďka
sem, hop. Hop, a tady jsem se ještě někde nahoře měl, jestli tady je. Ale já mám natočeno třeba 20 minut, abych tady ten díl udělal kratší, a asi budeme pokračovat v příštím, ne? Asi jo. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím, jako na schynutí, doufám, že se vám bylo líbo, pokud se zapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. Dneska jsme udělali skoro nic, ale natěžili jsme zase něco, čeho to klidně zrekapitulu, takže celkem dost uhlí, 15 zlata, stack a 4 železa, nějaký redstone, 12 diamantů, nějaký lapis, 4 železa, z čestky u spawnerů, tak jo, a já se vám teda pro dnešek koučím, děkuji vám za skinutí a zase někdy, ahoj.